Typické červeno-bílé zábradlí a zastávky městské hromadné dopravy se promění. Praha pro ně hledá prostřednictvím soutěže nový design. Ne všechny městské části mají zástavky, které potřebují. To je jedna věc. A druhá, co se týče těch zábradlí, ty už skutečně patří do minulého tisíciletí. Další důvod je pochopitelně smlouva s JCDecaux, kdy jako Praha nemá v majetku tento mobiliář, a právě proto, abychom získali do majetku náš mobiliář po té, co expiruje smlouva, tak jsme se rozhodli udělat tu soutěž. My jsme v minulém roce vypsali soutěž na lavičky, stojany, koše na kolo, a tohle je vlastně druhá část, kdy víme, že zastávkové přístřešky potřebují obnovit a sjednotit. Celkem je v Praze přes 5000 zastávek, z toho je víc než polovina v nevyhovujícím stavu. Město je chce proto začít postupně vyměňovat. Tak třeba první přístřešky budeme měnit už třeba v roce 2019, a s tím, že samozřejmě nepůjde o plošnou výměnu, stejně jako u těch laviček a košů, půjde vždycky o výměnu těch, které to nejdříve potřebují, protože jinak by to bylo nákladné. Navrhnout nový design zastávky nebo zábradlí může každý. Zájemci se mohou přihlásit na Institutu plánování a rozvoje do poloviny dubna. Komise vybere ten nejlepší návrh, který bude splňovat jednak to, aby fungoval s tím pražským veřejným prostorem, aby odpovídal významu hlavního města, aby byl odolný vůči vandalismu, aby měl nějaký design hezký a aby vlastně pomáhal i orientaci na tom místě, kde se nacházíme. Soutěž na nový design zastávek a zábradlí je anonymní a bude mít celkem 3 kola. Vítěz bude jasný v listopadu letošního roku. Natálie Forsterová, Televize Praha.